Ahojte, já jsem Marti a vítám vás u dnešního speciálního videa a dneska, jak vidíte, tady nejsem sama, ale je tady se mnou Roninka, protože tady to video bude hlavně o ní, kvůli tomu, že tady mám pro ní takovej opožděný vánoční dárek, a to v tomhletom balíčku, což je mystery box pro psy. Já osobně vůbec nemám tušení, co je vevnitř, Roninka taky ne. Jsem zvědavá, jestli jí to bude líbit, doufám, že jo, ale ona není úplně náročná, stačí, když se do toho dá kousnout a ideálně sníst. Takže doufám, že tam budou takové věci. Roni, jdem si pojít do balíčku. Co pak tam je? Já myslím, že to uděláme následovně. Nejdřív se podíváme na to, co se tady dá sníst, dáme jí z toho něco ochutnat a až nakonec jí dáme nějaký hračky, který tady už teďkon vidím, protože jakmile je dostane, tak v tu chvíli odejde z záběru, protože si s nima půjde hrát někam do místnosti. A hnedka jako první tady vidím sušený masíčko, tohle je zrovna její oblíbený, jak můžete vidět, tak už to poznává. Takže já myslím, že jí to rovnou dám ochutnat. Sedni. Šipulka. Tak tady to má úspěch. Jako další dobrutka tady máme takovýhle kostičky s kalciem, s tím, že myslím si, že tyhle jsme taky možná zkoušeli, ale dlouho jsme je neměli minimálně. Podíváme si, jak tohle to bude Rodince chutnat. Tohle to má navíc, koukám, znovu uzavíratelný obal, což se určitě hodí, protože takovýhle kostičky většinou jako jí nedáváme všechny najednou. Sedni, Roni. Tady to si možná už odnese, protože už kouká, kam by si s tím zalezla. To budeš ti dát do pelíšku, viď? Tak už odchází, takže já myslím, že se podíváme zatím na ty ostatní věci a potom jí třeba ještě něco dáme. Jako další, tady máme tyhle ty tři tyčinky. Vypadá to, že to je 90% masa a že v tom jsou i vitamíny. Každopádně je to taková delší tyčinka, takže si myslím, že to bude mít na díl na snědení, takže ji to nebudem dávat teďka. Každopádně myslím si, že nic takového konkrétně neměla zatím, ale měla dost podobných tyčinek, ale které byly v menší variantě, takže si myslím, že ani tohle to nebude pro ně vůbec špatný nápad. Groninku máme zpátky. Dál tady máme fresh krocena s nějakýma bylinkama, vypadá to jako masová konzerva, takže myslím, že tohleto doufám bude mít úspěch, protože ona v poslední době úplně nechce jíst samotný granulky, protože je hrozně rozmosaná. Takže teď to určitě bude mít na ochutnávku a uvidíme, jestli tady to budeme kupovat dál. Prej by to rozdělala hnedka. Dál tady máme další konzervu. Tahle ta vypadá, že v ní je kuřecí a jehněčí a je tam asi 80% masa a vývaru, což zní velmi dobře. Myslím si, že takovýhle věci by si normálně dal i člověk. Takže doufám, že tady to jich taky bude chutnat. A dál tady vidím něco velmi zajímavého. Protože tady jsou piškotky pro pičky, Roninko. To myslím, že bude mít velký úspěch. Je to se sníženým obsahem cukru a lepku, což podle mě vůbec nevadí. Každopádně mají na tom i obrázek papouška, takže si myslím, že by to mohl jíst i někdo další. Prej dobrý. Potom tady máme další degustační balíček, protože tady to je jenom maličká kapsička, ve který vypadá, že bude hlavně hovězí masíčko. Takže to myslím, že bude mít taky úspěch, protože veškerý masíčko má u Roninky úspěch, zvláště když je dobroučce okořeněný nějakýma psíma věcičkama. Akorát nemůžeš ty kapsičky jíst v celku, Roninko, musíme tě vysypat do mističky potom. A dál tady máme ještě takovýhle paštičky, takže to jsem taky zvědavá, protože tady to vypadá, že bude drůbeží s telecím. A já tu malinký písek, jako ty. Takže tohle to bude mít určitě všechno dost úspěch. Každopádně vidím tady ještě nějaký dobrůdky. Což jsou nějaký kuřecí kolečka, což si myslím, že Ronince bude taky velmi chutnat. Takže to hnedka vyzkoušíme. Myslím, že ten znovu uzavíratelný obal je takový, že se do toho nemůžu dostat skoro ani já. Jsou to takovýhle kolečka, vypadá to trošku jako mrkev, ale je to kuřecí. A má to úspěch. Dobrý, jo? Ona to má hlavně jako takovou bomboniéru, mi přijde, protože zatím jako většina z toho byla silně na ochutnání. Dokonce něco spadlo na zem. Našla to? Co další? Tak na chvilku dáme. Protože mě zajímá, Roninko, co bude v tomhle? Co myslíš? Co je? Poznáš to? Tady máme další dobrutky. Je to, koukám, že je z takový sypaný sekce, protože tam jsou takovýhle maličký kostičky, který má taky Roninka ráda. My se máme z toho docela velkou krabičku, přesně takovýhle ňamek.
I když teda většinou mi to zapomenu dát do pamostkovníku, takže nám docela hodně zůstávají, takže myslím, že to jako budeme muset napravit. Tak sedni. A druhou. Šikulka. Co ty na to? Dobrý? Jo, budem to mít všude na gauči, takže dobrý. Takže, znovu vyluxovat gauč. Tak, a já tady už vidím poslední věc, kterou máme v balíčku. Reninka už to vidí taky, takže už jako si toho dožaduje. Teda mi spadla konzerva skoro na nohu. A jako poslední se obávám, že tady máme akustickou hračku. To je nejakustičtější hračka. Líbí se ti ptáček? Je to takovýhle ptáček teda. A je velmi akustický, takže já si myslím, že na večeri to budeme schovávat a na točení to taky budeme schovávat. Každopádně teď se jde podívat na tu spadlou konzervu na zemi. Neodnášení, Roninka. Tak, dobrý, zachráněno. Neví, jak ho má chytit. Dobrý, dobrý ptáček. Tak. To je přesně to, co jsem říkala, jakmile má hračku, tak jde ničit někam do pokoje. Každopádně, myslím si, že tohle video už musíme rychle ukončit, protože ona s tím bude dost pravděpodobně dál pískat, takže byste mě už moc neslyšeli. Každopádně, myslím si, že tady ten mystery box pro Ronnie měl dost úspěch, dokonce i větší, než jsem očekávala. Ono to teda bude hlavně tím, že tam byla spousta dobrůtek a velmi akustická hračka, což jsou rozhodně oblíbené Ronniny věci. Takže doufám, že se vám tady to video líbilo, doufám, že se uvidíme i u dalšího videa, že mi tady zanecháte nějaký hezký komentář a like. Můžete mi třeba říct, co byste dali vašim domácím mazlíčkům k Vánocům, doufám, že jim nedáváte nic, co by neměli jíst. A já už teda se budu muset jít. Ahojte! Někdy učí, že píská! Takhle moc akustickou hračku jsme doteď neměli.